Takže, čau lidi, vítám u dnešního videa. Dneska si děláme unboxing této seriákary nový figurky. Dostal jsem magnetek, jo, včera jsem prostě dostal jsem do kuchyně. Možná některý víte, kdo to sledujete. Takže to nedáte jednou z těch. No a jdeme si to teda otevřít. No, jak tam bude. Takže se to otevírá. Tak to dá. Jsem si teda přinést nůžky a jdeme na to. Samozřejmě, aha, to je všechno. Podporutní. Okay. To tady se také dá. No. Tak. A máš tady kamaráda. Takže asi tak. To bude pro dnešní video všechno. Dejte like, jak říká seriákary, jo. No. Dejte ji odběr a já vám dám však do popisku, kde se můžete koupit. Takže zatím čau.